To by bylo co, kdybychom takhle mohli spolu jet na plachetnici jednou. Měli bychom se všichni rádi a měli bychom s sebou velký dobrodružství. Jeli bychom odsaď na druhou stranu, potom bychom jeli do Itálie, tam bychom si vzali zase jinou loď a jeli bychom dolů na Krétu. A potom bychom se vrátili a byli bychom doma v domečku někde v Krkonoších a nebo někde v Krušných horách, prostě kde by se nám líbilo. Nebo u mého mrzkého jezera, jako v té vile. Když tvoje maminka byla smutná, než jsi se narodila, A by byla veselá a spokojená, protože by přišla na to, že to všechno mělo svůj hluboký smysl. Pa-di-da-di-da,